están? ¿Dónde estaba y qué era lo más gracioso? ¿Y yo? Tak. Teda. Co bude komu? Jo, to tak malý si trsáček, no. Jo. A teď to ještě zvětšíme. No. A teď to ještě. Na pohled. Jo. A je to. No, tak to je potom to vysvětlí. Je to taky skvělé. A jo, vidí. Jo, to nám to. Jo, je veramý, tady to bereme. A teď to zkusíme. Vše na vás plníme. Dáme dvojku ještě. Tuto jako verzi takto jí to. Suvej. Tady. No, to by se mi to je to je to byste nedělal. To já tam dávám ten papírek, že vám ukazuju, jaký to má výkon. Teď vám ukážu, co je v madracích a všude. No to jo, to, takže, to já vím, že tam je. No. Tak teď si s tou uděláme, uvolníme. Jo. To si nechám tady takhle, vejď. Aha. Tak, pojďte to na povrchu, třeba ukážu povrchově, jo. Taková. Ještě. No. Vy to vyskoušet? Jo. Singing in the rain, what a glory of feeling, I'm happy again. I love. Singing in the rain, just singing in the rain, what a glory of feeling. I'm happy again. I'm laughing and crying. So dark up above, the sun's in my heart, and I'm ready for love. Let the stormy cloud chase everyone from the place. Come in the rain, I will smile on my face. I walk down the lane with a happy refrain, just singing. Super. No, tak je to dobrý. Já se neslyším.